Pavel Hoftych chodí k nám, nebo chodil do studia, chodí sem do Tiki Taka. Myslím, že jsme trošku přispěli jako k tomu jeho novému angažmá. Bude Boleslav pod ním lepší než pod Karlem Jarolímem? Myslím si, že bude. Myslím si, že bude. Jeden z důvodů je to, že jako se vším respektem ke Karlu Jarolímovi, víme, že on je jako trenérský, to je složitá povaha, co se týká komunikace v kabině a vztahu. To víme, jo. No tak myslím, že se to za ty roky... Možná se... Vláďa to ví, ten ho... Neví, jaké je v kabině. Ale ona se to ještě posunula. Ne, jako co mám informace z Boleslavy, tak tam fakt už byla taková, jakože deka, že už se tam špatná komunikace, že už se tam vlastně nemluvilo ani. A Pavel Hoftych je úplně opak, jo. A Pavel Hoftych to umí podle... A tím nechci říct, že to je jenom jako motivátor ve stylu, že umí nabudit atmosféru v kabině. Ale v té první fázi jim to určitě... Je trošku připomíná Pavla, Pavel Hoftych. Trošku, víš, takový jako bodrej. Myslím, no, že jsem začínal, mám strašně rád. No, jo. A i v Liberci ukázal, že jako Slovan, že to nebylo jenom o zábavě, jako, že dokázal naučit. Karel má rád napětí v kabině, já nevím, proč je to, jako, ale on, i když je pohoda, tak on ti vytvoří nějaký problém, aby bylo napětí. Aby, on, když je moc velká pohoda v kabině, tak to nemá rád. Ale my jsme si udělali dvakrát titul, takže vlastně to fungovalo. Ale opravdu, jakmile byla moc velká pohoda, on to cítil, tak muselo něco být, nějaký konflikt, něco, aby byl ten tým jako v napětí. Takže doba se změnila, že jo? Jako to, co vydrží. Že třeba kluci tady ta generace, teď se všude mluví o tom, že s těmi současnými hráči jako mladými musíš jako reagovat. Já teď neříkám chodit okolo nich jako po špičkách, no. Ale že ta doba se změnila a už nevydrží třeba současní to, co vydrželi. Už taky byli, každý druhý trénink jsme byli na koberečku, vlastně on nás měl vlastně v Sinotu nebo v Slovácku, že na začátku, když jsme, ale taky dařilo se nám, jako hráli jsme výborně. Přesně, on byl takový pes vlastně na tu stravu, na tu životosprávu, jo, jsme přijeli někde, jo, tam pečivo okamžitě vyklidili, jo, když nám přinesli, já nevím, losos, když to nebylo čerstvý, tak to museli uklidit. Jo. To nezažil, ne? Pro Švanciovi to nic nebylo. Zažil. Já jsem to chtěl doplnit. Karel Jarolím, když začne trénovat jakýkoliv tým, tak hned od prvního dne už seš minus 5 kilo. Jak se stresu. Jak dělal s těma chlebíčkama? Teď si představ, že jsme jeli po jižní spojce, já jsem jedl cheeseburger a on jel vedle mě. Já jsem celou dobu od té jižní spojky na ten Strahov přemýšlel, za kolik to budu mít. Tak jsem to měl za 10 litrů. Vol. Jeden cheeseburger, vol. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.